Ahoj, Adam, nové video a dneska budeme fotit portrét doma. Co budeme potřebovat? Samozřejmě foťák, světlo, nebo tedy více světel, barevné obaly na sešity a modela. Pozdrav. Ahoj. Fotit portrét doma není žádná velká věda. V podstatě si vystačíte i s denním světlem. Ale my dneska využijeme jedno, dvě a dokonce i tři světla a zkusíme si tam přidat i nějaké barvičky. A to všechno bez drahého vybavení. Začneme s jedním světlem. A jak jinak než se softboxem. Tím se vyvarujeme tvrdým stínům v obličeji a i na pozadí. Světlo můžeme samozřejmě umístit zepředu. Tím nám nevzniknou žádné stíny a obličej bude takový plochý. Dobrý, ale nuda. Ale pokud modela fotíme z profilu, už to zas tak nudně nevypadá. A může to dokonce vypadat i zajímavě. Dále můžeme světlo dát úplně ze strany, kdy se nám osvětlí pouze polovina obličeje. Dále můžeme umístit světlo lehce ze strany, kdy nám většina obličeje zůstává prosvětlená, ale už se nám tu objevují nějaké zajímavé stíny. Potom můžeme dát světlo nahoru, přímo nad modela. Sice nám úplně zaniknou oči, ale když se model podívá nahoru, ve všech případech při focení s jedním světlem si můžeme pomoct takzvanou odraznou deskou, která nám pomůže navrátit světlo tam, kde už není. A vyplnit tak tmavá místa. A teď přidáme druhé světlo a dáme ho rovnou dozadu, za modela. Tím získáme pěknou konturu. A teď přichází na řadu třetí světlo, které můžeme použít na místo odrazné desky a vyplnit tak stíny. Ale my jsme si na začátku říkali, že budeme chtít přidat i nějaké barvy. Takže teď přichází na scénu už zmiňované obaly na sešity. Obyčejnou gumičkou jednoduše obal připneme na světlo. Jedno světlo umístíme zleva a druhé zprava. Zadní backlight světlo ponecháme, aby jsme si zachovali konturu. Takže modela si teďka trochu natočíme, nasvítíme a můžeme fotit. Za těch 8 korun za obal na sešit to vypadá celkem dobře. A jasně, není to profi, ale svůj účel to určitě splnilo. Napište mi do komentářů, jestli taky fotíte doma, jestli máte třeba nějaký svůj vlastní domácí ateliér, jaké světla v něm používáte, protože váš názor mě zajímá. A nezapomeňte dát like, dát odběr a nezapomeňte kliknout na zvoneček, aby vám už žádné další video neuteklo. A u dalšího videa čau.